Jmenuji se Ladislav Řezník, jsem pracovníkem lesního závodu Boubín. Zavedu vás nyní do jádrové části Národní přírodní rezervace Boubínský prales, kde si projdeme kus toho ryzího pralesa. Zavedu vás ke králi smrků. Věřím tomu, že to na vás udělá mohutný dojem. Tohle je mapa Boubínského pralesa, stav z inventarizace v roce 1996. Návštěvníci, kteří přijdou k pralesu, tak stojí tady u téhleté jihovýchodní cedule. Vy jste šli kousek nahoru podél plotu. Tady je branka, protože za plotučkem je zaplocen i kus nepralesovité části. To je proto, aby ten plot se dal udržovat také podél cesty. Tady jste překročili potůček a do kopce jste se vyškrábali ke králi smrků, což je tady ta černá šestnáctka. Čistokrevný prales pro mě znamená, že to je les, do kterého noha člověka vstoupila, ale nic tam nedělal člověk. Tady v tom pralese se skutečně nedělalo od těch dob Jona a asi od jakživa se tady nic nedělalo, takže to držíme dál a nedělá se tady vůbec nic. Myslím si, že i ten dnešní rozpor na Šumavě a ve vztahu k Boubínskému pralesu krásně popsali dva spisovatelé, Karel Čapek a potom Jan Neruda. Oni přesně vyjadřují i to dnešní rozpětí, protikladné rozpětí pohledů na lesy ponechané samovolnému vývoji. Karel Čapek v Obrázcích z domova píše. Je to tu necháno na ukázku, jaký děsný nepořádek nadělá příroda, je-li nechána sama sobě. Člověk sice nad tím žasne, ale pak je rád, když putuje pořádnými lesy. Cítí s nimi jaksi víc solidarity. No a Jan Neruda zabásnil a po své návštěvě Boubínského pralesa napsal. Najednou se mi zdálo, že jsem o celá tisíciletí posunut zpět, ale jaře mlád, bujně vesel, nezávislý od času a od lidstva, volný, volný. Ovanul mne dech, který unikl času. Bylo ticho, totéž ticho, které panovalo při stvoření světa. Úplný zákaz vstupu byl někdy koncem 70. počátkem 80. let. Od té doby jsem smí pouze se souhlasem nejdříve zprávy KKO, dneska se souhlasem vlády. A ta část, která není uzavřená, je zpřístupněná naučnou stezkou, která vede po obvodu jádrové části pralesa. Po větrné kalamitě propadlo takový výraz náš, ale popadaly stromy prostě na této ploše, která je před námi. Samozřejmě s tím nebylo cokoliv děláno, to dříví tam leží. A vidíte sami, po 12 letech se tady začíná objevovat velký nový les a za 20 let tady žádná díra nebude už. Tohle je požerek hlíkožruta smrkového, tak se dá říct, že odumřel z důvodu hlíkožruta smrkového. Počase padnul, nicméně jsou tady smrky okolo další a všude kolem nás a ta Že by z toho jednoho stromu se rozšířil kůrovec do dalších, to se tady nestalo. Pokud na té Šumavě nebude pár tady těch jádrových území v tom dnešním rozsahu těch prvních zón, které budou bez zásahu, tak potom by bylo asi čestnější si říct, že vlastně se zeptat, proč je tam Národní park, protože primárním účelem pro zřízení národních parků, nejenom je to ostatně i z našeho zákona, je umožnit vlastně spontánní procesy. Že? Takže nyní se nacházíme u takzvaného krále smrků, který byl ve své době, než padl v roce 1969, v zimě 69, tak byl největší smrk v rezervaci. Jeho výška byla 57 metrů, stáří 440 let a objem byl více jak 29 metrů krychlových. Veškeré exkurze, zvláště dětské, měly touhu obejmout, nebo kolik dětí vlastně obejme ten strom, takže okolí toho stromu bylo neskutečně sešlapáno. Ten strom v době před svým pádem byl vykloněn ze své osy na špici 11 metrů, takže byl vychýlený. Zajímavostí je teda, že při pádu stromu v roce 69 padnul na opačnou stranu, než na kterou byl vykloněn. Ale
ten kořenový systém tím sešlapem byl rozhodně výrazně ovlivněn a poničen a uvádí se to jako hlavní příčina pádu stromu na zem. To rozhodnutí, co vlastně bude s tím dál, jestli se to tedy ponechá samovolnému vývoji nebo ne, to už je určitě širší společenská otázka, protože myslím si, že do toho rozhodně mají právo pak vstupovat občané a vlastně od toho ti lesníci a biologové jsou, aby je přesvědčili o správnosti svých argumentů, ale ten jejich souhlas tam musí být při nejmenším tedy na té lokální a regionální úrovni. Určitě si myslím, že to má význam tyhle lesy ponechávat, ale ne vzhledem k tomu, jakým způsobem jsou ovlivněn člověkem, ne v plošném rozsahu, protože pak by se nám to taky mohlo trošku vymknout z ruky asi. Takže tady třeba na území národní přírodní rezervace ten režim je takový, že je to sice režim nejpřísnější ochrany v rámci České republiky, ale to bezzásahové jádro, na kterém se nacházíme, je 47 hektarů velký. Celá rezervace má 666 hektarů. A v roce 2005 jsme se dohodli společně se správou Národního parku a chráněné krajinné oblasti na dalších bezzásahových územích. Jedná se o dalších 60 hektarů, které tímto způsobem jsou ponechány na pospas přírodním vlivům.